Myšlenka spojené Evropy tady už byla někdy za Jiříka z Poděbrad. A já jsem šťastná, že se to konečně povedlo dotlačit do konce, že to funguje. A evidentně ta Evropa, když trošku přidá, tak bude opravdu silná a obrany schopná. A co se týče NATO, tak to je jako když bych byla v bavlnce, protože článek 5 je něco, proti čemu si myslím, že se bude těžko bojovat. V referendu o výstupu z NATO a Evropské unie vidím to největší nebezpečí, protože to by bylo, jako kdybychom se vzdali svý rodiny, jako kdyby nás posadili nahý někam na ulici a na pospas okolnímu světu. To je ta největší hrůza, která vůbec mohla tady někoho napadnout. Evropská unie nám dala takových možností a NATO je náš obranný štít. A byli bychom sami proti sobě a zničili bychom totálně všechno, co se tady povedlo vybudovat, kdybychom to referendum odhlasovali.